30 let dělám v oblasti výživy. A nejdřív teda ovce a kožešinový zvířata, prostě hospodářský zvířata. No a po čase, když jsme měli psy a začal jsem komunikovat s těma firmama, které tady vznikly a začaly prodávat krmivo, tak jsem prostě byl u zrodu granulí pro psy. Kvalita je především o těch komponentech, které se tam dávají. Chovatelská řada je asi jedinečná u nás v České republice a i zahraniční tím, že se dali dohromady komponenty těch krmiv s tím, že se jenom mění množství toho komponentu. Já když krmím, tak máme otevřených 5 pytlů a kombinujeme ty pytle podle toho, jestli ten pes zrovna maká, nebo je v klidu, nebo prostě už je březí. Pojď honem, Halí, kde pak si? No pojď honem, papa. Já to studuju 30 let a pořád si myslím, že toho vím hodně málo. Spíš je to o těch zvířatech, který řeknou tomu člověku, že něco mu nevyhovuje, tomu zvířeti. No a tím, že jsem prostě se začal s tím zabývat, tak jsem začal dělat i školitele a postupně pak i rozhodčího, mezinárodního rozhodčího. Ale pro mě bylo vždycky důležitější předávat své zkušenosti ostatním lidem a organizovat akce. No tak ta výchova nebo výcvik na kanisterapi, ta začíná už úplně od malinkého štěněte, protože je potřeba ty psy socializovat. Nejde jenom o hlazení nebo ležení vedle toho psa, ale hrát si s ním, házet mu míčky a něco proskakovat a tak dále. Takže je to o těch aktivitách samozřejmě taky. No a k tomu, aby to dělali rádi, tak používáme ty pamlsky. Nemělo by to být krmení, ale podávání pamlsku je metoda, jak něco psa naučit. Ty pamlsky, co já používám, tak si ty jsou jako perfektní v tom, že jsou obrovsky chutný, protože mají játrový obal, ale jsou velice málo výživný. Znamená, že jich můžu dávat hodně. Peťa dal dovnitř, dobře. Tak je šikovná. No vidíš. Člověk stojí u nějaký mety a ovládá toho psa na dálku. Jo? Tak na těch soutěžích mezinárodních to už je úplně úžasný, jak na půl kilometru ovládá psa, který projde bránkama někde. Jo? Je to o znalosti toho chování zvířat, jak těch psů, tak těch ovcí. I ten ovčák, i ten pes musí mít nějakou takovou představu o tom, co s těma ovcema udělat. A zrovna tak i když paseme, když tady dělám to školení, tak těm lidem říkám, pozorujte ty ovce, že jo, zkoušejte si je zahnat sami, pracujte s tím psem, protože je důležité, aby i ten pes věděl, proč to dělá. Kachny jsou z té Indie, kde prostě pochodovali, protože tam je ta polopoušť, tak vlastně museli za potravou hodně jako chodit. Takže jsou to chodivý kachny a jsou děsně bystrý a rychlý. Takže ovládat je velice těžký, je daleko těžší ovládat kachny než ty ovce. Pes vždycky musí pást pro toho člověka. A proto ho musí furt pozorovat a první, co je, tak aby ten člověk
navázal kontakt s tím psem a pak teprve ho může nějakým způsobem ovládat. A jak se to začne dělat tak, že ho někde přivážou a nebo mu nařídějí, aby si lehnul a ležel, až k němu přijdou. A tohle, tak to není ono. Jo. Ten potřebuje nějakou volnost a radost z toho, že to dělá.